A tohle bude někde dopředu. Můžeš jít i tu paraple barevý. Tak pomalu se mnou a já dělat video. Jo, tak jde. Zase jdem tam. Vejdem to. Musím chodit čvihem, protože já nemůžu moc běhat. Já mám dvě kolena na hajzdu. Oni mas. Šikov mi vozík. To by mohl Milan taky nějak dělat tebe. Tak koukej. Je to video. Je to video. No, ale pak už bylo tam. No, jako lidi nebude ti takhle napsat na to. Dobrý. Já dělám video o tom ukazu Fando. Nech toho. Ty, co zas vedneš? Hele, oni taky má. Velký. Kde máme auto? Auto. A doleva. Od kapky, hele. Já ne sebou ty minčky. A Hergo už to začíná. No vidíš, to je ono. Kde? Tohle... Jo, to je pětíčko. Já to mám tu bagetu nebo jednou, já si dojím. A jestli chceš ještě něco? Ne, ne, já si jednou jaký voda. Tohle... No, můžeš. To je nějaká pomerančová anebo citronová. Citron. Dobrý. Ona to bude jenom takový. Ty jo, tam tolik au tady. No vidíš, a kdyby jsme chrápali o půl hodiny díl, tak už to nezaparkuje. Tolik au. No a potom jdi až tamhle z toho náměstí, jak nás zastavili. To by nešlo. Já vím, že to pípalo. Hele, ona má stan pěkný. Velký. Aha, stán tady oni staví jako sami. Opravdu. Každý plemeno jiný. Teďka měl takovou kde malou. Tady je hodně. No a oni mohli otrávili. A to Alena taky. Oni jsme měli soukry taky. Devětka. Hlavu ní nebrosí. Prosí, je osvětlivý, mokno. To jde do kruhu jedna, přijďte si pro číslo. Nebyl jistý.
Ud bude si, malinký. Mám uklidina. A kdo má číslo jedna nebo co, tak pro je jich málo, aby se tam šli už nahlásit. Jo, teprve začíná. Může sednout veni? Já si ho vyndám. Protože... Můžete se tam namáčknout dozadu. Jo. Musíte se vohnout, no. Pojď. Dobrý. Mně si tam lehnou, fuj. No ne, busu mě. Nebusu, nedám busu. Pojď už. Dolej. Nedám busu. Pojď. Nedám busu. Hlavní nebude, bude sep. Bude to sep. Říkali horko. Vybada. Říkali horko. No. Dolej, pojď sem. Hele. No, a dost. Jo, klíč. Do té kapsičky, co je otevřená ta první. Tady? No. Dolej, pojď sem. Dolej. Protože... Tak, je hodnej, Dix. Sedni. Sedni, Dix. Bude sep, pak špatný. Dolej, pojď sem. Tak, hodnej. Tak. A dost. No. Sedni si. Nech toho. A dost. Dnes. A dost. Tady byli u moře, jo?